Víš, že v minulosti se hrálo na prasečí střeva? Nedělám si srandu. Původně se nejenom na čelo, ale i na ostatní strunné nástroje používaly místo strun kozí, ovčí nebo prasečí střeva. A dodnes na to můžeš narazit na koncertech barokní hudby, kde se hraje původním stylem. Co by tě zajímalo o violončelo příště? Napiš mi do komentářů.